Vyjedeš, vyjeď pěkně, no. Nevědem, jste tenhle. To je chyba, moji, vyjela, tak je to zlatý. No, to je přesně, já to úplně nevím, ty začátky jasně. Je to jedno, jo. Víš, když se začíná. Jinak dvakrát je to taky vždycky skokol, to je v první. To je špatně záhradné. Já to vím, musím to říkat. To byl krát. Dva. Vidíš takový explozionista, Gaspar. Poslední 11. No, 21. Jaký dobré. Třetí kus. 3. 10. To ti zvládne. Posledních 20. Jo, to vypadá dobře. 4. To je ze svých pozic. 16. Já rozkoušel, cože je to prohrál. Já to byl čekal, já jsem se, že fakt dojede. Aby se na něho těšil. 5. Nebyl, zůstalo 5.